Hezky ho vzal. Hej. Jo. Tam jsem zastavil i já, kurva, a pak už jsem nemohl vědět. Teď to bude sledit na Tomáši, že mu tam vadil? Ničeho, nejsem poslední, kdyby. Teď budu říkat, kurva, gajdale. Ničeho do toho najde, vole. Ale jde. To oběj, ne, kurva! To není tady, to není kde? Je, po cestě pojede dole u cesty. No to neví, že? Tam nepojedeš do koryta, půjdeš tam doprava. To chce točky, kurva. On tam má jedničku, víš? Musíš až dolů! Dál? Co máme? Je, on to nedrží. Kurva, nedrží, malý. On to přehupuje, vole, tu motorku. A ve čtvrtek, jestli mi to je rozbité. Tohle mu řeknu, vole, ne? Synovec posílal sundal, řidička otočil, kola, myslím, že sundal rám a kola zvlášť k tomu a takovou nastavil.